touchgear.cz. Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videjku bych se s váma chtěl podívat na dva tanky, které jsou zároveň úplně odlišný, ale zároveň hrozně podobný. A jak už pravděpodobně z thumbnailu, který si myslím, že je celkem výstižný, jste pravděpodobně pochopili, tak dneska bych se s váma chtěl popovídat o TVPčku a Death Staře. Protože v době, když jsem teďka za poslední měsíc fakt jako hodně hrál TVPčko, tak se celkem dost lidí ptalo na to, který z těch dvou tanků je víc toxický, jestli, nebo prostě větší zlo, protože Stára samozřejmě může vás kliknout za 15, za 16. Na druhou stranu je pomalá, velká, relativně papírová, dělo trolí. To TVPčko na druhou stranu dokáže být mnohem flexibilněji využitý a ten jeho obrovský burst, který se podobá, dá se říct, třeba nižšímu rolu heše právě Death Stary, tak jde využít mnohem efektivněji. Já tady mám dvě bitvy, za obě bitvy teda shoutout Bruhdamovi, protože mě tady to videjko napadlo asi už 2 nebo 3 dny zpátky a zmiňoval jsem na Discordu, že potřebuji replay právě s Death Starou a s TVPčkem jako backdrop právě k tomuhletomu kecacímu videjku. A samozřejmě Bruhdam se hnedka nabídl, nebo takhle, hnedka mi poslal replay se Starou a pak se nabídl, že mi ještě nahraje hru s TVPčkem. Takže máme obě bitvy s oběma tankama a já se tady u toho můžu aspoň vykecat. Já to asi trošku posunu, protože jako tady nemusíme úplně koukat na každý pohyb. Takže Death Stara. 1200, respektive 1300 alfa na goldu, TVPčko má, když barsnete celý zásobník, 1240. Je samozřejmě pravda, že heštý Death Stary může rolnout až za těch 1625, ale máte jenom jednu ránu. Jde o to, že Death Stara má přece jenom obrovský dělo, který není moc přesný, není moc spolehlivý a vy když prostě netrefíte, tak tečka a dalších 20 vteřin nemůžete nic dělat. Na druhou stranu s tím TVPčkem, vy i když třeba neproměníte jednu nebo i dvě rány, tak furt jste schopný dát nějaký damage. Což je právě na tom TVPčku strašně moc otravný v tom, že ten hráč, ten enemák nebo prostě to TVPčko, ať v něm hraje kdokoliv, může třeba některý své rány z toho zásobníku prodat, netrefit, neproměnit a stejně vám dokáže hrozně moc ublížit. Stára na druhou stranu dokáže tady tohleto, že prostě přijedete k tanku a instantně smáznete takhle za 1200 pade. U toho TVPčka musíte na ten damage aspoň ty 4,5 vteřiny střílet, protože TVPčko samozřejmě, že má vteřinu a půl interclip, máte 4 rány v zásobníku, ale první je nabitá, to znamená interclip řešíte pouze u druhý, třetí a čtvrtý a třikrát vteřina a půl je 4,5, že jo. Nic nějak nepochopitelného. No tak tadyhle, velice satisfying rána. Na druhou stranu, možná tady by tady někdo mohl argumentovat tím, že no ale to TVPčko neumí, TVPčko vám nedá za 1500. Ne? Ne? Hečko TVPčka má 420 alfu, 4x420 je 1680 a pokud střílíte nějaký tank zezadu, třeba pade Bčko, nebo 5-7 hevinu nebo Joha, nebo něco, co má vzadu palivovky, nejednou se mi stalo, že jsem si full hečkovým klipem dal 1819 2000 díky zápalu. Což samozřejmě se Starou může povést taky, ale ta pravděpodobnost je hrozně malá, protože byste si na to museli dát ten hešovej vykřičník. Zároveň ne vždycky budete mít možnost střílet heše nebo prostě střílet rány do míst enemáků, kde je nějaký vyšší riziko zápalu. A opravdu si myslím, že v tomhletom je TVPčko o dost víc toxic než ta Stara. Na druhou stranu se Starou
nebo takhle, stára je o dost víc noob friendly, kdybych měl ty dva tanky porovnat, protože de facto úplně každý zvládne prostě aspoň občas zamířit tu ránu a plácnout vás za šíleně moc hashem. S tím TVPčkem opravdu musíte tu hru ovládat, musíte nad tou hrou přemýšlet, musíte se správně rozhodovat, kam jet, kdy si přebít, jaký typy nábojů střílet, to je u TVPčka taky hodně důležitý. A když to vemu kolem a kolem, tak pro slabší hráče bude určitě jakoby lepší stára v tom, pokud jako chcete škodit tomu publiku. A pokud jste naopak lepší hráč, tak mnohem víc ten potenciál využijete právě s tím TVPčkem. Ale o tom jsem už mluvil v minulých videích s TVPčkem, kterých tady teďka na kanále bylo celkem dost. A to, že TVPčko má hrozně vysoký skill cap, to znamená, že čím lepší hráč vy jste, tak tím víc jste schopný z toho TVPčka vymlátit. U té stáry je ten skill cap do jistý míry dost omezený právě tím, že to je stára a nejste pohybliví, nemáte věž, máte nespolehlivý dělo. Jestli to dává smysl, doufám, že to dává smysl. Takže tady rychleji 6700, samozřejmě nekoukáme tady na tu hru z nějakého jako analytického důvodu, ale spíš jenom jako podkres. A můžeme se rovnou porovnat i ty gameplay a playstyly právě tady těch dvou tanků, ačkoliv oba jsou schopni dát během velmi, velmi krátké doby čtyřciferní číslo damage. A tak tady se podíváme na TVPčko na pouštní řece. S tím, že tady si už ten replay můžeme asi trošičku okomentovat, protože tu hlavní myšlenku už jsem řekl v tom prvním replayi a už bych se tady hodně opakoval. Naprosto skvělý matchmaking. Skvělý matchmaking pro tuhle mapu, pokud budou enemáci hrát dole, což se přesně děje. Brudam tady našel Leoparda, první rána vyšla a další dvě byly Bounce, což je trošku škoda. Protože ten Leopard, no takhle, kdyby měl o 600 HPček míň, tak je to prostě příjemnější, protože potom by byl na klip, že? Tak Favo naše to tady strašně moc prodalo. No a v tuhle tu chvíli já bejt asi v jejich pozici, tak, nebo takhle, Brudan to dělá dobře, čeká na reload a s nabitým dělem se pokusí nastřílet toho Leoparda a zabít ho, protože ten Leo teďka dostal ještě jednu ránu, takže nakonec tady to zůstání se vyplatilo. A přesně, jako tady to byste s tou stárou neudělali, protože za prvý byste nemohli hrát takhle v té poušti a pravděpodobně byste třeba netrefili nebo neprobili ten hash a v tuhle tu chvíli to TVPčko je mnohem je fakt jako toxičtější, protože najednou máte tank, který hraje na blízko, když se vezmeme tady tu situaci v té poušti a udělat tý T30 tohleto prostě. To by ta stára jako nezvládla. A opravdu si myslím, že je teda TVPčko jako mnohem, mnohem větší, jako je rakovinka, když to potkáte proti sobě, než právě ta stára. Jakože stára taky dokáže jako posrat den s prominutím, jo? Ale u toho TVPčka je taky jedna věc, která je neopomenutelná a to, že TVPčko strašně trestá chyby. S TVPčkem, jelikož máte 4 rány v klipu, tak jste schopni strašně dobře permatrackovat. To znamená, že pokud vám jenom někdo nějakým způsobem špatně píkne kolečkem nebo pásem, tak vy jste schopni ho na ty 4 rány, za prvý z něj teda třeba dostat dvoje opravy, protože tracknete jedno, on se opraví, vy si počkáte, než se opraví, pak ho tracknete znova, on se opraví, vy počkáte, než se opraví a tracknete ho po třetí a najednou cápek nemá opravy. A strašně trestá chyby, taky díky tomu, že jste mnohem spolehlivěji schopný dát ten damage. Protože na stáru potřebujete prostě ty heše, APčka vám nikdy nerolnou tolik, jako moje zkušenost je taková, že APčka na stáře mají sice 930 alfu, ale jako málo kdy jsem rolnul APčkem přes 1000, hlavně protože převážně, že jo, chcete střílet ty heše. Ale když už střílíte heše, pořád je tady možnost fail heše, to znamená, že váš heš neprobijete, dáte za 500, za 600. Ale s tím TVPčka máte 4 pokusy na to proměnit. A 4x můžete strestat toho enemáka. Jako třeba tady to TPčko. Takže 1, 2, dostalo jednu ránu a tadyhle teda killshot.
Takže třetí kill, 5200 damage. A jako mně nepřišlo, že by se Brudam tady na těch 5200 nějak nadřel, jako dal si 4 klipy. Dal si 4 nebo 5 klipů a to je v podstatě všechno. A teďka využívá ten čas, který nabíjí k tomu, aby se přemístil, využívá k tomu skvělou pohyblivost, který TVPčko má. No a teďka si prostě může odchytnout S-tovečku takhle na záda a předpokládám, že se bude pokusit o zápal. Zápal teda bohužel nepadl, ale dalších 1300 a pokud se nepletu, tak tady to už je poslední damage, který si Brudam dá a nakonec tady teda umře. Ale byla to výhra, 113 zabíjí to enemy TPčko. Takže ukázka a porovnání gameplay tady těch dvou strojů a teda řeknu to ještě jednou finálně, kdybych měl tady ty dva tanky, nebo kdybych měl říct, který z těch dvou radši potkám v enemy týmu, tak rozhodně horšího hráče ve... horší hráč pravděpodobně... Ne, jak to říct, jak to sformulovat? To jsem si teďka naběhl a trošičku jsem se do toho zamotal. Prostě kdybych si měl vybrat, který z tady těch dvou tanků spíš nechci potkat enemy týmu, tak to pravděpodobně TVPčko. Protože pokud v něm bude sedět byť nadprůměrný nebo dobrý hráč, tak vždycky v 95% případů bude schopnej tu bitvu zavařit víc, než právě hráč v Deathstarze. Takže tak, tohle to by bylo jenom takový videjko, který mě napadlo, myslím si, že by pro vás mohlo být zajímavý. A zároveň asi na nějakou dobu opustíme už tady tenhle ten tank, bylo s ním teďka videí opravdu hodně. Pravděpodobně dostane nějaký rework v patchi 10.3, podobně jako ve všechny desítky ve hře. Takže já zatím nemám v plánu žádný další videa s TVPčkem, pokud se naskytne nějaký pěkný replay nebo něco, tak samozřejmě se na to klidně podíváme. Do komentářů mi můžete napsat, který tank je pro vás horší, víc toxický a naopak s kterým rádi trestáte enemáky. Pozvu vás na stream, který samozřejmě bude pravděpodobně běžet v době, kdy dokoukáte tady to videjko, to znamená někdy po 17. hodině 28.7.23 v pátek a na streamu samozřejmě budu hrát free-to-play účet, takže budu velice rád, když se přijdete podívat. A na free-to-play účtu právě expim tady tenhle ten tank. Teďka jsem aktuálně, včera jsem udělal konstruktu tier 7, takže dneska se do ní pustíme. Tak jo, děkuji, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu, čekněte Touch Gear i můj extra kanál a mějte se. Zatím ahoj. Pokud by ses chtěl podívat na víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj extra blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.